to teď musí, teďka kokot musí psát. Já vás tady vítám na Staroměstském náměstí, kde se bude odehrávat Silvestr. Rok 2018-2019. Zde v Praze na Staroměstském náměstí. Takže určitě ten bude nabitej a zastartuje se 31. od 17 hodin. Budou tady sami DJové, tak je se na co opravdu těšit. A samozřejmě my budeme u toho. Tady si dělají nějaký placky. Tak já teď nevím, kam. Tak doufám, že mě je vidět, ale jsem trošku to, nejsem upravený ani oholený, tak se omlouvám. Za mnou vidíte trhy. Nirvánoční. Vlastně vidíte celý stromek. Můžu dělat pictures. Klik. No, snad se by to nějak povedlo. Styl Staroměstského náměstí, kde se vlastně odehrávají vánoční trhy.
A samozřejmě tady bude vybouchaný i pěkný Silvestr. 2018 až 2019. A samozřejmě budeme u toho. Takže když se podíváte za mě, tak tady se odehrávaly mikulášské akce. Lidí je tady dost. Nejvíc těch lidí tady bude vlastně nabouchaný na Silvestra 31.12. Tak. Podíváte za mnou, tak vidíte sami trhy. Tak a tady je ten Silvestr, když se podíváte, ale to ukážu zblízka. Tam to moc není vidět. Nelítat. Víte se, kolik lidí je tady za mnou. Všichni čekají na věž. Krásný pejsek. A zde vlastně vidíte bránu zlatou. To není vidět, tak já to dělám tak nějak, aby to bylo vidět. No, ještě se oholím. Tady to je skoro poloprázdný, jak vidíte. To, tak jdeme dál. Takže tamtou stranou, když se podíváte za mě, tak určitě tam neprojdete. To by strašně moc lidí, to byste tam museli všechny odhazovat od sebe dál. Tam chodí a my se uvidíme večeru. Ahoj. Tady se znamená pro dozvat. Takže vidíte, že trhy nám jdou v plným proudu. Za chvilku museli dát pauzu. Jdeme trochu nahoru. Tak vidíte celý vlastně staroměstský náměstí. Musím nějak zasoupat. No, pardon, danke. Excuse me, thank you. No. Takže vlastně takhle vypadají ty vánoční trhy. Takže já bych fotku jednu. Trošku dolej. Tati, mami.
ono je to víc vidět líp večer, když je tma. Tak uvidíme večer, se sem přijdem podívat. No, takže vlastně to celý trhy na Staroměstském náměstí, ty se konají už každoročně. Tak, ještě se podíváme dozadu. Tak. Kdo tak je tady? A v děti kole. Mohli jde být asi ještě. Ale samozřejmě máš ten... Se obávám, že chodí teďka rychle, protože nemám tolik času. Takže se vrát, že jsem něco stihnul natečit. Určitě dorazte na Staroměstský náměstí 31.12. a na Václavské náměstí. Na zem. Vrtulník, který je teda mám i hasiče. Tak jo, to byl zase Staromák. Co
tam vyvádějí. Jsme teď na Mostku. No, vítá nám to tady celiák. Takže doporučujeme bezpečnost. A hlavně koukat, kam jdete. Máme nachystaný i hasiče pro případ. Záchranná služba. Tady jsme na Mostku. Vlastně tam. To jsme nestihli zabrat. Tak, 31.12.2018. Dnes Silvestr. A začali se tady shromažovat několik set lidí. Nevím, jestli se bude podívat na Staromáka, ale asi jo. Tak tam vidíte už nachystanou sanitku. A hasiči. Praze to dneska bude na ostro. Všude jsou rozmístěni policajti z bezpečnostních důvodů. Ze Starbáku slyšíme hudbu na plípecky. Do okna.
třeba bude dneska není ani zima. A to ještě není ani 8 hodin. Slyším. No. No, já slyším. Jo, já to tam natočím nahoře, aha. Doporučujem, aby se dávalo pozor. Tam mi tam jde raketa. To postihl. Zabrat. Dávám mi takovou pěknou procházku. Až na to, že mi to pět zima. To bylo zas tich teda. No, tak dneska to tady bude žít. Hezky. Dvě rakety na rakety. A už tak to tam letí. Stál to tam vylítlo na zem. Dobré, u raketku, ono jich je víc. Rychlý záběr. To bylo slabý. Zatírá si tu do lidi schromažďovat. To bylo hezký.
No vzhledem k tomu, že mi brzde ruka, tak zatrebe za chvíli. Po ještě počkáme teda na tu jednu, odpálej. A musím ošetřit telefon, přesně na půlnoc. No a proto se ještě podívat na ten Starmák. Jak to tam žije na tom Starmáku, se tam podívat. Dobro, teda docela blbě. Závody. Do koho? A jinak tež prvního jenom roční ohňostroj, který se koná na Letný, tak si to určitě stavte. Byla dobrá rána. Tak máme rozstříleno, kdo se podíval na Staromák. Takže ahoj, mě jmenuji Marko a já vás dneska zdravím v Praze ze Staroměstského náměstí, kde se za chvilku budeme blížit. A dnes máme 31.12.2018 a přijím se přivítat i teští nový rok 2019. Vzhledem k tomu, že v půlnoci nestihnu Starmák, budu na Václavském náměstí, tak se budu snažit všechno pobrat. A samozřejmě budeme sledovat, jak to bude probíhat všechno. Jsem zde poprvé v Praze na Silvestra, tak uvidím, jak to tady bude letos fungovat. Dokud ještě nemáme ani 8 hodin, se tady střílí. Na tardy. Pokud nejsem s blízkýma, který mě mají tady rádi, tak se omlouvám, že nejsem teď momentálně s váma. Žele se omlouvám. Tak, pomalu se píšeme ke Starmáku. Takže já musím otočit harmonogram. Jak se to dělá? Tak, jak jsem říkal, píšíme se ke Staroměstskému náměstí. Musel jsem na chvilku otočit frekvenci. Tak, před chvilku jsme viděli Václavské náměstí. Já se mluvám, že chodím rychle, protože já ještě mám práci. Takže já bych to stihnul. Mám taky policii. A opět máme tam hasiči jako na Mikulášské na Dílce. Máme tu několik policií. Tak jsme na Staroměstském náměstí. Tady bude hrávat hity, největší, samozřejmě s DJ-ma. Tak já se zkusím propížit k pódium, aby to bylo nějak viditelný.
jo, to je zaškerý stromek. Tak já se zkusím nějak napížit, jestli teda se tam dostanu. Moc nám teda ta hudba neřve, to je škoda. Na starobáku to teda docela žije. Tak nevím, jestli se tam dostanu. Tak tam se nedostanu. Sami na Starobinském náměstí. Daleko víc, než na Václavském náměstí. Tak jediný, co je škoda, tak jim chybějí světlice blikačky. Tak bych chtěl Václavat. Asi budu muset do nich steknout.
Excuse me. Thank you. Tak, máme teďka přesně 8:45. Čas nám utíká, pomalu, ale jistě. Máme 8:45. Ještě jednou. A jdeme zpátky na Václavák. Tak, já jsem otočil a vypadá to asi takhle. Tak, před chvilkou jsme viděli Staroměstský náměstí. A na Starobáku to žije vlastně 6, tam dost lidí, což škoda, že jsem se nedostal k pódium, bohužel. Ale je tady víc lidí, než na Václavském náměstí. No se to potom celý přešoupne k Václaváku. Tak, proč je ve střehu? Jo. Dobrý, já tam jdu. Tak. Jsme viděli Starobák. Takže malé opatření, až půjdete ven, tak hlavně koukejte před sebe, vedle sebe a za sebe, abyste náhodou ty rachytle nedostali do hlavy. No a uvidíme se za hodinu. Ahoj. Tak jsme zpátky na Václavském náměstí, jsem to teda vzal šupem z toho Staromáku. Jo, no dál to tady svítí. Tak, já to zkusím na chvíli vytnout. Vzal jsem teda šupem z toho Staromáku. No. Bakoři to házej. Bakoři to začínají házet lidé pod nohy. A to zrovna ty cucáci. Daj mi ten aparát, když je oči. Dávat pozor, jo? Neházet to před lidma. No. No, už jsou pozorněný. Dobrý. Bagoři. Absolutní bagoři. Chudáci psi, ty se bojí, chudáci.
No. No, však celý rakovod tu. Jo, dobrý. Dopady, jo, to jsou rány. Tady musíte být prostě oči všude na stopkách, jinak to nevidím. Obala. Já se u toho zívám. Už druhý den. Některé ulice jsou pro auta uzavřené. Tak jsme to až prošli úplně celý. A opět jsem zapomněl, že celou dobu kamera zapnutá.
Zadej dlouho máme půl noc a Steam Ear 2019. Takže oči musím být na střehu. To jsou rádi, kurva.
šťastný, šťastný nový rok. Do úspěchu v roce 2019. Se sílí a myslím, že nám to hoří. Kávy hoří. No. Thank you.
No. Na Starobáku už ještě pálí pořád Fonta 6. Jsou rádi.